You were recording us? Jsi nás natáčel? Já říkám, ne, já jsem natáčel tady okolí. Ona, já jsem tě viděl, jak jsi nás natáčel. Říkám, vůbec. Co se zakoktal, vole? Jsem nevěděl, co mám říct, bylo trapně, ty vole. Jak píča, vole. A ona pak, a já říkám, a co děláte? A ona hned, úplně to bylo jedno. A co děláš ty, v obě? Ale ta byla dobrá, ty vole, to byla tak dobrá, ty vole, že říkám, píče, škoda, že jsi děvka. No nic, jako bylo jich tam hodně, no, ale nedal jsem to. Našel jsem svůj. Takže jsem ležel na pokoji, vyhoňkal jsem a říkám, pičo, já ve Vegas honím, to je v píči. A aspoň nejsem pošpiněn.